Tohle je dobrá pozice a gól! Nádherná zcela Radka Koblíška a Česko snižuje na 2-1. Výborně to udělal, zbořil ve středním pásmu, Koblížek zakončil parádně o tyčku. Zase to krásně cinklo, podívejte se ještě jednou. Boj o kotouč v útočném pásmu. Výborná práce, tohle to, podívejte se, jak zbořil, se zbavil dvou protihráčů, dotáhl puk do útočného pásma, našel Koblíška, ten skvěle trefil prostor nad lapačkou. Možná ta rána byla lehince tečovaná obráncem, ale v každém případě skvěle trefená. Horní tyčku, ten puk zapadl do švýcarské brány.